Takže ahoj, ještě než budu začne, tak bych vám chtěl říct, že jsme si s klukama z Kobru založili survival server společný, na který mají přístup i naši členové, a to už od úrovně, která stojí 60 korun. Je nás tam teďka asi něco přes 30, dneska nás tam bylo snad 35, takže pořád na tom serveru někdo je. Takže jo, pokud se chcete připojit, tak stačí si koupit člena u kohokoliv z Kobru za 60 korun nebo více a napsat nám buď na Instagram, nebo stačí pod komunitní příspěvky, který máme, nebo klidně pod tohle video, kdo si koupí člena teďka, napsat svůj nick a já vás hodím na whitelist. Zároveň bych taky chtěl poděkovat těmhle lidem, kteří už si člena koupili a už tam má na survival hrají, takže díky moc. Že jo, to je všechno, dejte like a užijte si video.
zvát, co to bylo za knockback, kámo. No ty seriózne myslíš, že môže vyhrať, vole? Vážne, kámo. No, wow. What the fuck? Halo? What?
Jasně. Kámo, tak to si děláš prdel ze mě, vole. Jasně. What the fuck?